volá mi a říká, můžeš mi vysvětlit, proč nějaký chlap, nějaký blbec ve žlutý mikině o tobě říká, že pořád lžeš? Fakt tě naláká se ještě vrátit? Leda, že by pán ve žluté mikině měl nějakou chuť se utkat. No. Tam chybilo opravdu spoustu peněz a jediný klíč, který k tomu byl, tak byl Petr Kareš. Myslím si, že už jsem tolikrát řekl, že to je zloděj. Protože jsem vyčuranej Čech, tak jsem si namazal nohy vazelínou. Chytil mi patovku, já jsem si vytáhl nohu, stal jsem, říkám, tak pojď nahoru, ten čumí jak vejr. Mám tři kluky a to se mi podařilo. Blbý je, že najednou mají dva z nich 14-letý Péťa a 10-letý Kuba mají dlouhý vlasy. Rozhovory Ondřeje Němce s bojovníky. Fightcast. Vítám vás u dalšího dílu Fightcastu. Van, dnes je mým hostem a nepoužívám to zas tak často, legenda bojových sportů českých, člověk, který měl možnost bojovat s mnoha světovými i zápasníky, ale i třeba s Carlosem Vemolou, Patrikem Kinslem. Dlouhou dobu byl vlastně provázán s organizací XFN, která tady soutěžila vlastně s Oktagonem. A tak je to člověk, kterého poměrně dobře znám. My jsme se dokonce narodili ve stejný den, ale ne teda v roce. Já jsem ten mladší, ku podivu, když to tak nevypadá. A zároveň člověk, který možná se měl jednou štěstí, že jsme nebyli na jednom místě, protože bych možná to trošku odnesal. O tom všem si budeme povídat. Tím hostem je Petr Ondruš. Ahoj. Chceš k tomu něco, bylo něco špatně nebo tak v tom úvodu? Vůbec ne, jenom, že říkáš, že neříkáš často legenda, tak já si myslím, že zrovna tady na tom místě už nějaké legendy byly. A že byly, to jo, takže ale tak já dělám víc rozhovorů jinde, jo, okay. Ale tady je pravda, že se snažíme vybírat. Okay, takže jsem poctěn, že mě nazýváš takhle legendou. Díky. Ano. No Petře, na začátek přece jenom začnu tím, jak jsem řekl. Zápasil jsi s Carlosem, zápasil jsi s Patrikem. Oba dva zápasy se neobešly docela bez trash talku. S kým to bylo pro tebe nějak nepříjemnější? Třeba můžeš zaspomínat? Nepříjemnější? S Patrikem. Jo? Čím to? Bral si to moc osobně. No, ano. Tak. A jako vlastně to přetrvává do dneška, byť nevím proč. Jo, myslím si, já jsem si myslel, že jsme se to tak nějak jako vyříkali, ale asi je víc zásadový, než jsem si myslel. Myslím si, že to není úplně jako můj šálek jako kávě, no. S tím Carlosem jsme si, nebo já jsem si z toho dělal strašnou strandu a tak přes ty všechny auta a hodinky a Calvin Kleiny a tyhle ty věci, tak jsem to jako fakt jsem si z toho dělal jako legraci a s nadsázkou jsem tam sázel jako by spoustu jako věcí. S tím jste nám vlastně pomáhali tenkrát jako, jako redakce. A bylo to fajn, a jako musím říct, že tam byly taky některé věci jako na hraně, lehce možná i za, ale pak to všechno tak nějak padlo tím zápasem a druhý den jsme se viděli, podali jsme se ruku a řekli jsme si, ale tak jako co, no tak si to dáme v K1, haha, no tak asi ne. Ne, tak to vždycky přiznával, že tam by neměl proti tobě šanci, to myslím, že Carlos vždycky říkal. Jako. Jo. Ale je pravda, že podle mě jste byli vůbec první, kdo sem přivedli ten pravý trash talk, něco, kdy se to graduje, ta atmosféra před zápasem. Ty si vymýšlel takový ty označení jako knedla Solovace. Knedla, no. A tak, to byl asi, co se týká toho dosahu na lidi, na tu veřejnost, to byl asi jako nejsilnější zápas, ne? Já myslím, že jo, protože tenkrát vlastně potkávali lidi v metru, já jsem měl s dětma třeba, oni fakt jako takový zvláštní divný lidi, kteří si myslím, že by to normálně ani nesledovali, tak za mnou chodili a říkají, ježiš, já vám tak přeju, abyste toho knedlíka zmlátil. Byl hrozně vtipný. Mm-hmm. A jak to máš ty? Říká se někdy, že člověk, s kterým prohraješ, takže pak sleduješ dál jeho zápasy a přeješ mu výhry. Máš to tak? Sleduješ oba nějak? Tak já tu scénu se sleduju jako celou. Jo? Tím, že vlastně já jsem neskončil kariéru jako fightera a nezačal jsem házet lopatou někde, takže prostě sleduju to, protože jsem pořád jako insider a samozřejmě je to tak, že sleduju všechny svoje jakoby, soupeře. Ale asi nemám nějaký výrazný přání, jako aby vyhrál, prohrál.
já přeju všem jako sportovcům, ať vyhrávají a samozřejmě o to víc, jako když jsem s nima jako já prohrál nebo vyhrál, je mi to vlastně jako jedno, ale myslím si, že na této úrovni, jako jsou vlastně oba dva zmiňovaný, tak si myslím, že tam oni můžou jenom vyhrávat snad, ne? To, teď by se měli potkat spolu, tak se uvidí, no, kdo z nich bude ten šťastnější. No a jak to, já vím, že se tě ptal jsem se nedávno do rozhovoru, ale přece se musím zeptat znovu, jak to typuješ. A za další, a teď tohle je jako taková přísná otázka, komu bys to víc přál? No, to je přísná otázka. Já to typuju tak, že to nebude. Jo, ty pořád se vlastně, ano. Ale když už to bude, tak já si myslím, že vyhraje Patrik. A komu bych to přál, to je takový hrozně těžký, protože na jednu stranu bych to přál Patrikovi, protože on si kvůli tomu zabil celou kariéru svojí. Myslím si, že ten kluk má být v UFC a nemá se tady handrkovat, byť OKTAGON je tady to nejvíc, co je. Vlastně možná je na světě světová dvojka, jak říkal Ondřej Novotný, ale podle mě už měl být dávno někde jinde. Jo, a zase Carlosovi, byť je to úplně jiný člověk, úplně jiný styl, typ lidí, než já jakoby mám okolo sebe, tak bych mu to taky přál, protože, ale jenom z toho důvodu, že vlastně on vlastně nemá tolik věcí, co umí. Tohle je vlastně to jediné, co on umí, a co když prohraje? Odkopnou ho, svrhnou ho přes palubu a co pak? Zavře se Vémolen a bude konec? Myslíš, že by to bylo až tak přísné, že není jiné využití Vémoly? Nevím, myslím si, že právě... Neměl by šanci sebe... Fine Fighteru? No, tak asi bych mu tam dal nějakou roli produkčního nebo něco takového, ale... Ale... Já si legraci. No, ale jako takhle, lidsky bych to asi přál víc Patrikovi, protože ten na to prostě čeká. Ten čeká na to, než to bude. Ty jsi řekl, že si tím zabil kariéru. Je pravda, že to rozcestí bylo, řekl bych, tehdy v XFN, kdy prostě Patrik chtěl ten první zápas s Carlosem. A nebo mohl jít cestou těch zahraničních soupeřů, jako to bylo do té doby. Ty jsi byl přece jenom v XFN i trošku jako v zákulisí, protože jsi byl jeden ze spoluorganizátorů. Jak jsi to tedy viděl a třeba rozmlouval jsi mu to trochu, nebo jaký byl tvůj názor tehdy? Ale Patrik si nikdy nic nenechá rozmluvit a myslím si, že je dostatečně inteligentní na to, aby věděl, kudy měl jít, ale tady vlastně to nebyla úplně špatná volba. On tenkrát měl spoustu jakoby dobrých zápasů na tom ACB nebo ACA, už to možná bylo, ta samá organizace akorát se jmenovala jinak. Měl opravdu našlápnuto na to jít jako do světa. XFN tenkrát tady slibovalo slušné podmínky, dostal dobré podmínky, dostal zápas s Carlosem, prohrál. V Overvetu jsme se tak nějak jakoby poprali spolu, vyhrál a měl dostat jako šanci jít znova. Jo? A tam si myslím, že to nastalo, že vlastně on tenkrát se měl rozhodnout, dostal možnosti do KSV, tam byl, měl nějaké svoje zdravotní potíže, tak on vlastně... Se Soldičem už měl jít v Londýně 2017, 18. 18, myslím, no. Určitě. Já jsem tam byl, já jsem se tam podívat. A musím říct, že už tenkrát by to bylo jako těžký. Soldič je prostě blázen. Ale to neříkám, že neměl šanci, to jako Patrik má jako šanci jako ve všem, ale myslím si, že tady se trošičku zasek a zasek se na tom, že prostě musí porazit toho Vémolu. Jakmile se tady otevřela možnost, že se k tomu někdy dostane, tak ten fokus byl jako jenom na tohle a možná to je dobře. Jo? Já jsem taky takový cílevědomý, že jakmile si něco usmyslím, tak toho prostě docáhnu. Ale to všechno, co zatím se mu zavřelo, to si myslím, že ho jednou možná bude mrzet. No. A třeba ne, třeba opravdu mu stačí jako to, co tady je. A tím neříkám, že se má špatně, je to prostě šampion OKTAGONu, je to prostě frajer. Ale pořád je to OKTAGON, není to UFC. Jo, tím zase neříkám, že tam by jako nějak exceloval, třeba ne, třeba by tam byl průměrný, nebo třeba by tam byl jako Muradov, třeba by tam byl jako šampion, ale aspoň by to věděl. No. To je jako můj názor. Nikomu ho necpu samozřejmě, je to tak, jako, že to si myslím já.
Teď mi došlo, že to byl spíš rok 2019, ten Londýn, protože vlastně jo, XFN, jsme šli spolu. XFN končilo, tou velikostí končilo v roce 2018 na konci. Rytmus Marpo, kde vy jste měli právě ten jo, boj o odvetu z Vemolu. To je pravda. A propos, když asi nemůžeme nezmínit, XFN jako organizace, najednou, když tady byly tyhle ty dvě, Octagon a XFN, a byla mezi nimi rivalita, snažili se předbíhat, tak myslím si, že to MMA tady opravdu nejvíce kdy vyrostlo. Že vlastně to bylo prospěšný pro tu scénu a pro fanoušky vůbec. Nebo jak to vidíš ty teď zpětně? Souhlasím. Jednoznačně, jakmile má Octagon nebo jakmile má kdokoliv monopol na trhu, tak je to špatně pro všechny. Jak pro fanoušky, tak pro zápasníky. Když tady bylo XFN, tak vlastně se tenkrát přetahoval jeden s druhým, nemyslím organizace, myslím osobnosti. Ano. A vlastně se předháněli v tom, kdo bude ten lepší. Jo? A musím říct, že to bylo fakt jako dobrý. Jo? Jak jeden, tak druhý to dělají dobře. Dělali to dobře. A pak tam někde chyběly nějaký prachy. Ale tenkrát to musím říct, že to bylo fajn, protože se do popředí dostávali jako ty fightři, kteří opravdu měli koule na to být jako na vrcholu. A myslím si, že tenkrát by se udělalo to, co tady Stejka plánuje v jiných organizacích, udělat jako srovnat nejlepší fightery Octagonu a nejlepší fightery XFN, tak já si myslím do teďka, že by XFN vyhrálo. Mm-hmm. Jo, že opravdu ta úroveň byla natolik dobrá v tom XFN, že by opravdu jakoby úplně smázala celý Octagon. No tak myslím si, že tam převaha těch hvězd, nejenom jakoby hvězd popularitou, ale i hvězd kvalitou tak byla, no, v té době jednoznačně. A to podle mě teda tady vlastně nastolilo tu popularitu, protože se opravdu v MMA sešly ty osobnosti. Aha. Byl jsi tam ty, byl tam Patrik Kincel, byl tam Carlos, byl tam Mahmuredov, David Dvořák a tak. Každý vlastně fanoušek si mohl najít toho svého oblíbence, tu personu. Co ale teda bylo tou hlavní příčinou krachu XFN? Říkáš, že chyběly peníze, tak to asi není jen tak, že se propadnou. Tak... Hele, já to do teďka nevím. Jo, tam samozřejmě byly nějaký, já jsem se to snažil zjišťovat, protože jsem samozřejmě v tom měl nějaký, přitak jsem tam vlastně toho jednoho investora, takže jsem si říkal, že bych mohl přijít na to, kde ty peníze chybí, ale ve finále tam chybilo opravdu spoustu peněz a jediný klíč, který k tomu byl, tak byl Petr Kareš a ten jsem nikdy nerozmotal. Takže vlastně nevím. Nevím, kde se stala chyba. Myslím si, že možná to i jeho samotného mrzí, možná to byla jenom jeho neschopnost třeba. Vlastně popravdě vážně nevím. Ale bych se do toho nerad zamotával. Myslím si, že už jsem tolikrát řekl, že to je zloděj. Říkat to nebudu, protože... Říkat to nebudu. Dobře. Je teď docela známý to, že asi vztahy s promotérem Octagonu, tedy Ondřejem Novotným, taky nejsou ideální. Je to tak? Je to tak. Je to tak a sám se tomu divím, protože vlastně já tenkrát jsem v roce, 2013, kdy začínala první výzva Octagonu. To byl až tak 15-16. Jo, tak možná mám ty časy pomatenější. Každopádně já jsem měl automičku v Bratislavě a vlastně díky tomu, že oni tenkrát za mnou přišli, já jsem tím, že skončilo, ne tenkrát neskončilo nic ještě, ale tím, že já jsem vlastně seznal s klukama z Bratislavy a s Palo Nerudou, který mi tam dokonce dělal grafiku ještě tenkrát jako na nějaký moje firmy, tak jsem se s nima domluvil, že jim dáme sponzorský dar 10 000 euro na to, aby mohli začít točit reality show. Aha. Říkám, hele, proč ne, jako potěší mě to, rád vám pomůžu, když můžu, domluvím se se společníkem. No a dali jsme 10 000. Byla velká paráda, všichni nadšení, Palo Neruda tleskal, Ondřej Novotný mi tam tancoval. A to je pár let zpátky. A teď jsme u toho tady, že to, co se domluvíme, já s Ondřejem, tak prostě neplatí. Jo, já to nemám rád, já když si něco řekneme spolu, tak by to tak mělo být. A pokud někdo prostě tohleto jako nedodržuje, no tak v tu chvíli jako pro mě to je úplně ztrácí hodnotu ten člověk. A to se stalo několikrát. Párkrát se mi za to omluvil, že to nevěděl, že to tak jako
že se k němu ty informace dostaly jinak. No, ale to jsou takové ty omluvy jako z pusy do pusy, a ne když někdo řekne před 250 tisícema sledujících Ondruš, ten lže pořád. Máš jako nějak tendenci si to s ním vyříkat nebo vyřešit? K tomu bych se asi radši nevyjadřoval. Dobře, dobře, úplně v pohodě. Fightcast. No, já teď se dostanu k tvojí kariéře, protože už jsi řekl, že přece jako bojovník si opravdu pověsil rukavice na hřebík. Jak těžké to bylo tohle udělat? Jako opravdu si najednou říct a konec, poslední zápas? No, já jsem to plánoval už vlastně na mý 40 nebo po 40 v roce 2020, jenže to byl covid. Tak jsem si říkal, že to budu muset posunout. Jo, a pak už jsem byl línější a línější a říkám si, hele, byť to ještě v rok později, tak už se k tomu nedostanu. Takže musím říct, že už to asi muselo přijít. A není to o tom, že by se mi jako nechtělo, nebo jsem nebyl schopný. Já se pořád cítím dobře, ale furt si myslím, že to tělo má nějaké své limity. Hmm. A asi nejenom ty fyzické. Je pravda, že jako mám doma děti, mám 3 děti, mám spoustu práce, jo, a zaplať pánbůh mám spoustu práce teda. No a mám i spoustu takových těch, co se jim snažím jako předávat ty své zkušenosti, takže myslím si, že nemá cenu asi si tady dokazovat, jestli jsem ještě tak dobrý nebo ne. Dneska to nikdo neocení, jo, dneska je zajímavější zápas, já nevím, Pavla Novotnýho s Godlou vefackovaný třeba, jo, nebo pornohareček s raperkama v kleci. Takže jako s tímhletím já nemůžu vůbec ani nechci jako soupeřit, ani fyzicky, ani jako organizace. Takže podle mě to nemá význam. My jsme se před časem o tom bavili a já už jsem ti tehdy trochu oponoval, možná tě požádal, abys to zopakoval, protože já jsem ti říkal, že jsi to tak trošku možná začal, protože si třeba povolával Grznára do své organizace. Dobře, to je pravda, ale... A to je jako exot docela, to on i jako ví, sází na to. No, dobře, ale je to exot, ale je to sportovec. Jo, byť si to málo kdo dokáže připustit, tak pořád je to sportovec. Ať je to jakoliv, tak i ty kulturisti, ať do sebe sypou, co sypou, tak prostě cvičej. Nesedí doma u televize, nespívaj a nejdou po 3 tréninkách do zápasu. Jo, nejsou, mm-hmm. No teď jsem si trošku naběh, nejsou svetovaný a pak nejdou prostě opravdu po 2, po 3 jako zkušebních tréninkách jako do klece. Mm-hmm. On trénoval MMA, on dokonce zápasil, první zápas měl na XFN 3 na Královce s Charlesem Andrádem, jo, který je black belt, je to Brazilec, který měl několik 10 zápasů za sebou. Takže jako není pravda, že by to nebyl sportovec. Jo. Ano, ukázal odvahu, že do toho vůbec šel. To je jako tehdy. To je pravda, ale furt budu tvrdit, že prostě to je sportovec. Hmm. Hmm. Co ono to nakonec zatím nedopadlo, zatím turnaj nebyl, měl být, ale co ti teda přijde jako větší v uvozovkách zlo? Jestli by Clash, anebo to, co se tady chystalo, Red Face, neboli Fackovaná. Hele, jak se to vezme, no? Fackovaná je prostě opravdu takový úlet jako pro mozky všech účastníků. A já se vůbec divím, že vůbec někdo vymyslel to, že by to bylo jako u nás jako možný sledovat, že by na to někdo chodil. Hmm. Beru to tak, že v Americe samozřejmě to vymysleli, nebo nevím, jestli vymysleli, ale každopádně... To ne v Rusku, tak ale to je... Každopádně to tam jede docela dobře. Ano, teď. A možná na Silvestra proběhla i nějaká fackovaná, která byla podnětem tomu to trošičku hypnout ještě. Dina Fight, manželka, no. Versus manželka. No a co se týče toho Clashe, tak to průser je taky, nicméně... Já si myslím, že oni našli krásnou díru jako na trhu a vidí to, že prostě nejenom náš národ, ale že ten národ chce vidět jako i trošku bizáru, nejenom sportu. Ten sport jako takovej, pokud nemáte takový label jako je Oktagon a nemáte své fanoušky, tak nikoho už netáhne.
Jo, myslím si to, že prostě tady je pár lidí, jo, a že se bude fakt muset ještě hodně pracovat na tom, aby tady nějaký byť amatérský nebo to profi MMA, který prostě nemá takovouhle nálepku OKTAGON, tak aby se dostalo do podvědomí těch lidí, protože ty lidi na ten Clash třeba nejdou kvůli tomu, že se tam jdou koukat na MMA. Ty lidi tam jdou na show. A show to je. Show to je, Kotlar Security, to je borec jako prase. Jo, pak mě samozřejmě pobaví ty věci, to bych se zarazil do země, když někdo srovnává Kotlára Security třeba s Vemulou a podobně. Jo, to jsou pro mě jako věci nepochopitelné. A tam jako si říkám, že to možná jako není tak špatný, že ty lidi si řeknou, hele, když to MMA je vlastně dobrý. Mm-hmm. Jo, přitom na to kouká, ta cílovka je tam jako úplně jiná. Já jsem z toho byl na začátku dost jako nešťastný a to mi teda nepřišlo bohužel, ale furt si říkám, jako, že ta cílovka je fakt jako jiná, že to nemusí mít až tak špatný dopad. No. Mm-hmm. Kdy jsi poprvé kouknul na Clash? Který zápas, co? Hned poprvý. Jo? Který zápas máš v paměti třeba? Promiň, já víš, že jako to, ale tak. Takhle, který se mi líbil? No tak to je zase jiná otázka, ale jestli nějaký vůbec. Jo, jo? No hele, líbily se mi ty 4 kočky najednou, to bylo super. Jo, jo. No, dvě na dvě holky, to si myslím ještě, jak jen furt ukazovali kozy, to se mi docela líbilo. Nevím, jestli to má něco společného se sportem, ale líbilo se mi to. A sportovně asi žádnej, no. No, není to prostě sport, no, je to něco úplně jiného. Ani žádný Filipa Grzdára, probiť, že se vracím takhle k němu. No, protože pozor, ale teď nastoupil jo, zase proti Roubičkovi. Počkej, proti Roubičkovi to byl hezký zápas, to musím říct, že jo. Jako, takže... Roubiček ho zbyl a byť měl o 20 kilo, možná 15. A to bylo jako docela dobrý. Jo, Roubiček, a vzal to na poslední chvíli, navíc Roubiček. Tak on je připravený, no jasně, on je v pohodě. Tak ten zápas u nás vlastně na M-Fighter taky a musím říct, že je fakt šikovný, je to mistr Evropy v Sandě, že jo, takže a, jako dobrý, to se mi líbilo. Mm-hmm. Na to bych málem zapomněl, na to našeho Grznára. Fightcast. Vrátím se ale k tvé kariéře, protože už je to známý, když se lidi podívají na tvůj Sherdog a budou se dívat na počet červených a zelených, tak si řeknou, no teda. Nic moc. To už je jak ten Mikulášek. Ale přece jenom ty tvoji soupeři, to už je jiná kategorie. Rád zmiňuji, že jsi opravdu v Polsku nastoupil proti tamní největší legendě. Aniž bys to býval byl, tehdy tušil možná, ne? Já jsem bohužel tušil, ale tak mě to bylo jedno, no. Jsem právě jako dnešní mládež, která se vybírá, jako aby náhodou se nedostali do těch červených. No. Ano, Mamed Khalidov. Nemůžu, jenom jestli bys trošku na něj zavzpomínal ten zápas samotný, protože přece jenom jako v druhém kole už si měl vyloženě jako zlomenou ruku, už jsi to věděl. Ale zápas byl dobrý, no. Tam vlastně velkou roli hrálo je to, že my jsme tam... Když jsme tam přijeli den předem, tak já jsem přijel jako obyčejný kluk z Čech a ptali se mě, jako, a s kým zápasíš ty? Jako, nevím, s nějakým Khalidovem. A dělal jsem se legraci. A jo, jasně, ty určitě. Jo, no, tak uvidíte, no. No a vlastně ten, od té doby, co vlastně on přišel na to vážení, přijel limuzínou tenkrát v roce 2008. Já říkám, ty vole, dobrý. No a byl teda hrozně pokorný, hrozně jako milej týpek. No a ten zápas vlastně probíhal tenkrát ve Varšavě v Rondu, kde bylo přes 5000 lidí, což bylo jako fantastický. A jakoby v samotném zápase, já jsem se ho nastudoval jako kompletně a fakt jsem věděl, nechci říct všechno, co on dělá, ale on je opravdu jako dokonalej. Jo, na zemi, mistr grapplingu v Polska, mistr v wrestlingu nebo v zápase jakoby snad Polska taky jenom 6-násobný mistr světa v taekwondu, tak jsem si říkal, tak najít tady díru, to bude jako fantazie, no. No, nenašel jsem jí, ale tím, že mi to tak nějak bylo jedno, tak jsem prostě jako tím svým jako tupým stylem jsem mu tam naháněl a byl jsem ho. A opravdu to šlo.
Začalo to teda tak, že vlastně hnedka po prvních nějakých úderek mě hodil na zem. Hmm. Ale protože jsem vyčuranej Čech, tak jsem si namazal nohy vazelínou. A vlastně, počkej, to nekontrolovali teda tolik? Málo, jo? Skoro vůbec. No. Takže a já ještě jak mám chlupatý nohy, tak ono se to do toho hezky jako to. Takže první, co mi skočil jakoby po patovce, chytil mi patovku, já jsem si vytáhl nohu, stal jsem, říkám, tak pojď nahoru. Tak čumil jak vejr, neviděl, co se děje, říkám, no pojď. No a byl jsem ho znova. Jo, takže takhle jsme se, tak tím lidem jsme se uvedli jako Češi a nikdo to neví jako doteďka, takže... No, děkujeme za odhalení, dobrý. Takže pořádně kontrolujte vazelínu. Na konci třetího kola dělá takovou béčkařskou fintu, jako tak serskou, že kouká dolů a já říkám, teď ti nesežeru, jako nejsem idiot, aby sám pro sebe jsem si říkal, že bude kopat na hlavu. Kopal na hlavu a já jsem to viděl, tak jsem to jen tak jako ledabile vykryl, že jo, no a nechal jsem tam tu ruku a oni, když se ty dvě kosti jako v nějakém úhlu se jakoby protnou a on to trefí přesně do toho, tak to praskne, jo, takže tak mi zlomil tuhle tu ulnu. No a říkám si, to má docela úder, byl takový koněr, jo, fakt jako to bylo tak jako divně. No nic, ještě jsem ho s tím jako posadil na prdel a konec kola, že jo, tak jsem na to koukal, koukáme to z ruky takhle, ještě ne jakoby skrz kůži, ale tak jako blbě. Tak říkám, tenkrát byl se mnou Míra Šafra a Michal Nehasil. Říkám, hele, máš tejpovačku? Nemám. Nemám tak nic, tak jsem si to jako zamáčil akorát a šli jsme do druhého kola. Tam mě vlastně hodil za hlaváka, hodil mě přes hlavu, udělali mu ty, to se nesmí. Jo, normálně u nás by dostal třeba minus bod, nebo ne, tak ty. Jo, říkám, jo, dobrý, nic se neděje. A pak vlastně, já už si přesně nepamatuju ten vývoj toho zápasu, ale hodil mě na zem a v jednu chvíli mi seděl ve vítězce a chytá mi armbar, tuhletu jakoby zlomenou ruku. Koukáme do očí a on to věděl asi, že s ní něco mám, no a vlez mi na druhou ruku a ty mi dal teda i prostor, jako, že jsem mu vylez, takže jsem mu z toho vylez, ale fakt musím říct, že jako frajer, že mi nechtěl jako ublížit, no. Musím říct, že on opravdu bude i osobnost, protože na něm je třeba upřímně vidět, já jsem viděl nějaký fotky, který i on dával s tebou, že jste se potkali a tak. Uh-huh. Že měl upřímnou radost a byl jako hrozně friendly, jako, ale ne hraně, působilo to na mě fakt jako... Já jsem pak potkal v Záhřebu, když tam bylo KSV, to byl rok, jak byl zápas století, nebo tisíciletí, já už se nepamatuju, kolikatý letí, to byl zápas VEK Vemula. 2019. Tak to jsem byl v Záhřebu a on tam nezápasil, byl tam jenom jako fanda, mm-hmm. S majitelem, s Kavulským. A to měl teda hroznou radost, že mě vidí a objímal mě tam. A jo, takže jako musím říct, že nejsme jako kamarádi, nevídáme se nějak jako často, ale jako respekt tam je a máme se jako tak nějak jako rádi. No. Vím, že jsi mi říkal, že on snad krátce před tím vaším zápasem mu zemřela maminka. To jsem se rozvěděl potom, jo, že vlastně, a i jsem to trošičku si to chtěl odůvodnit, že není tak špatný, protože musím říct, že jsem jako měl fakt jako první kolo navrch. Hmm. Tak jsem si to možná trošičku jako sugeroval. Slyšel jsem, že mu 3 týdny předtím umřela máma, takže jakože neměl úplně náladu se jako připravovat. No. Při jakém zápase, nebo kdy jsi ty zažil nejhorší jako takový to dění okolo? Při jakém zápase, že něco se stalo a takhle, jako třeba on měl tohle? Fuha. Dění okolo. Já měl furt něco. Jo. Ale musím jako zaťukat, že snad jako nic tak hroznýho, jako co jeho potkalo, jestli to tak bylo, tak jsem jako neměl. Jo, jako nějaký rozchody, rozvody, to bylo jako na, nechci říct denním pořádku, ale tenkrát se rozváděl s bývalou ženou, tak jako i s těma dětma, no nebylo to úplně příjemný, ale jako všechno se to dá, tak já jsem takový, že si to umím vyfiltrovat právě skrz ten sport, jo, že dokážu tím, že jsem v tělocvičně a všichni říkají, že to jsou vymlácený hlavy, ale zase spoustu mých klientů, co ke mně chodí trénovat, tak se chodí právě jakoby vymlátit, jo, nechá tam vlastně úplně všechny svoje starosti. Jo, a tímhle si myslím, že dokážu jako do té doby, nebo tímhletím si myslím, že dokážu, nebo že jsem dokázal, jo, do té doby, teď už mi to tak nefunguje, vlastně
odseparovat všechny ty starosti a fokusovat se přímo jako na to, co je potřeba. No. Když jsem viděl tvé zápasy, tak mi vždycky přišlo, že se dokážeš, že působíš až skoro jako, že s takovým nadhledem, nebo jako odpoutat, že nevidím v tobě nějaký, vlastně, že bys to extra prožil, jako povznesený nad tím, ale bylo to ale jinak tenkrát, trošku se ještě vrátím s tím Carlosem a tak, protože chci připomenout to, co ti říkal Daniel Landa, když tě připravoval ten zápas po té psychické stránce, jak mluvil o takzvaných permonicích, to docela se proslulo. Máš za to, že ten Carlos tohle dokázal poslat ti tedy ty permoníky do hlavy? Myslím, že mě ne. Ne? Ale ne. Nebo nevím. No, myslím, že ne, já jsem byl fakt jako dostatečně dobře naladěný a fakt jsem se cítil skvěle na ten zápas. Mm-hmm. Jak fyzicky, tak psychicky, bylo to fakt jako všechno si sedlo, jako mě, jak mělo. A permoníci, no permoníky to on umí házet jako velmi, velmi, velmi dobře a myslím si, že kdokoliv jako slabší se nad tím, jako, když se nad tím zamyslíte, jo, tak jak mi to říkal ten Landa, hele, vůbec nad tím nepřemýšlej, protože jak začneš, tak ti to sežere. Jo, takže Landa je jako mentální kouč. Ano. Ne, že to někdo třeba neví, že Daniel Landa dělá mentálního kouče. Tak je pravda, že jako vysvětlujeme to tenkrát tak, že když vlastně pouštíš třeba, vysvětlujeme to na manželce, hele, jde manželka někam to a něco, máš blbý pocit. Jo, manželka jde někam do centra. No a ty víš, že jde třeba s tvým jako bývalým. Tak si řekneš, ty hele, nic, blbost, věříme si. No ale pak najednou tam vidíš, jako, že nějaký ten permoník tam navrtá dírku do té hlavičky a promítne tam jeden obrázek, jak mu třeba sedí na klíně. Jo, a najednou ty už jako seš chycenej, že jo. A najednou tam promítá video. Jo. A říká, hele, ale ty v tu chvíli, jakmile tam je ten obrázek, musí říct stop. Seru na tobě, já ti nevěřím. Nevěřím ti, permoníku, jdi do hajzlu. A tímhle tím stylem jsem vlastně úplně odbůral jako téměř jako všechno. Na druhou stranu vím, že jsi říkal, snad nevadí, že to připomenu, no. Že on pořád v těch treštolcích říkal, že tě hodí a už se nezvedneš. Já tě hodím, ty se zvedneš, já tě hodím znova, ano. No, já měl za to, že tě nevstaneš. Tak. Nevstaneš, ano. A tohle to pro tebe byl pak cíl, že... Já tomu nevěříš, ani tvůj tým tomu nevěří. Tak, ano, ale ty jsi mi pak říkal, že jsi měl pocit, že vlastně ve chvíli, kdy jsi se zvednul, takže už jsi tak částečně vyhrál, že opadlo možná tolik... Asi jo, protože v tu chvíli opravdu je pravda, že hodně lidí nevěřilo tomu, že se mu vůbec jako zvednu. Protože se mu, nevím, jestli se mu nikdo nezved, krom Monstra, tak si myslím, že do té doby se mu nezved jako nikdo. A to jsem si to zase tak nějak asi domyslel jako potom, nějakou dobu po tom zápase, když jsem si říkal, že vlastně i ty svoje jakoby emoce, i tu svoji sílu, i ten jako, máš nějaký drive a chceš tomu zápasu obětovat jako všechno. Tak to bylo. Jo? A teď jako víš, jako že ani na té zemi vlastně on mi nic nedělal. Jo? Nebo respektive já jsem všechno viděl 2 vteřiny dopředu, jak byl pomalý a všechno šlo fakt jako podle plánu. Utáhat ho a prostě pak mu vstát a zbít ho. No. A já mu stál. A v tu chvíli já jsem byl tak spokojený. To byla vlastně taková euforie, jako bych vyhrál ten zápas. Jo? Tak já jsem mu tam dal nějaký loket, koleno a už jsem zase ležel na zemi. Ale v tu chvíli já už jsem nebojoval jako na začátku. A já si to nedokážu vysvětlit. Ale v tu chvíli jako prostě je možný, že to pro mě skončilo. No. V hlavě. Že meta byla dosažena? Je to hloupý to říct, jo? Protože to je ego. Jo? A já jsem sportovec, samozřejmě ego máme všichni, každý sportovec to máme trošku jinak, ale možná to tak bylo. Mm-hmm. Jo, to je právě to, co si jako nedokážu takhle zpětně jako uvědomit, ale je dost možný, že to tak bylo. No. Máš za to, protože nedávno jsme se nějak bavili vlastně před tím zápasem, Carlose, ty jsi mi říkal, že je na tom zdravotně špatně, co máš tak informace, co se k tobě dostává. Takže myslím, že to výrazně jiný Carlos Vemola, než když jste někdy spolu zápasili? Jako myslíš horší? No to určitě ne. Carlos jako od té doby udělal spoustu práce, a což teda Patrik taky. A myslím si, že je zase jako o 20% jako nebezpečnější v tom postoji. Jo, ale asi pro určitou sortu jako zápasníků.
Horší on určitě není, ale oproti tomu, jak byl jako předtím jako zničený, tak je to přece jenom jako kolik, 5 let? 6? 6 let, no. A ono, když se 6 let jako necháš jako už jenom ten vrcholový sport, jo, je prostě náročný. Trénuješ, jak on říká, 3x, 4x, 6x denně. Máš nějakou regeneraci, stárneš, jo, ono to jako není jako úplně jednoduchý, no. A vtipný je, že vlastně mě, když jsem zápasil s Patrikem, mě bylo 38. A Carlosově 38. Když mluvíš o tom egu, po jaké proře si dostal od tvé ego nejvíc zabrat? Hele, to je taková zvláštní otázka, no. Já jsem asi takhle si to nevybavím, protože já jsem s tím nikdy neměl nějaký jakoby výrazný problém. Spíš jako naopak mi to pomáhalo. Možná asi zápas, no to ne. Chtěl jsem říct zápas s Jirkou Žákem, víš, jak jsem prohrál tenkrát, protože já jsem v kickboxu neprohrál tolikrát. A tohle byl takový zápas, to jsem byl vlastně poprvé knockoutovaný, ale zase na druhou stranu jsem si říkal, že s kým jiným prohrát, než vlastně s legendou legend, na kterou jsem se chodil koukat, když mi bylo jako 16. Tak to tak dopadlo teda, no. Ale... Mimochodem, vlastně... promiň, že se to, ale když tohle říkáš, nemůže tam někde mít i vliv nějaký právě respekt k takové osobnosti? Hele, 100% jako z mé strany, já jsem s tím měl hrozný problém, protože my jsme s Jirkou byli kamarádi a já to neumím zápasit jako s kamarádem. Tak jak říká Carlos, že musí toho člověka trochu nenávidět, tak já vlastně taky. A tady já jsem k němu měl strašnou úctu, ještě k tomu jsme byli jako dobrý kámoši. A tlačili nás tenkrát už do nějakého toho rádoby treštolku, který mi teda vůbec nešel. A samozřejmě v prvním i druhém kole jsem tam měl nějaké možnosti, jako jak ho nechci říct vypnout, ale proskočit naskočeným kolenem a vím, že bych ho trefil. A neudělal jsem to. Jo, ještě ne. No a pak už bylo pozdě. Jo, pak jako když můj trenér Petr Macháček v jeho rohu, a já slyším jeho, že po těch 70 zápasech, co jsem pod ním jako absolvoval, tak slyšíš, jako varianta A nefunguje, tak variantu B. A já nemám variantu B. A najednou ležíš na zemi, že? Když říkáš, ležíš na zemi, jak se mi vybavilo to, co jsem avizoval. Ten moment, kdy jsem měl štěstí, jsme byli na jednom místě. A uvedu to, protože když jsi prohrál s Carlosem, tak tehdy Michal Breteráš hodně s tebou řešil ten dech a tak. Ano. Ty jsi potom v zápase ležel na zemi a jakoby nějak vydychoval si ještě jako správně. Mně nic nebylo. No, já vím. Já jsem byl akorát jakoby takový spíš jako zničený psychicky, protože ano. To jako štvalo. Ale... A náš fotograf v danou chvíli tě vyfotil, byl v té kleci, jak tam ležíš a vypadal si vlastně jako odrovnaně. Mrtvej. Na krovkách a ono zase vyšlo tenkrát už v novinách. Mám pocit, že jsi to tam dával, no? No já ne, ale vyšlo to a to, ty jsi říkal, to je hrozná fotka a říkal si, že to viděl, že stalo maminku snad, že to viděla, že měla strach. Což jsem říkal, no to chápu. A bohužel v nějakých pár let, o 2 roky, já nevím o kolik, se dostal poprvé MMA do Reflexu. A najednou, jakou fotku z databanky vybrali, tu jak tam ležíš. Ale já jsem, ta grafika šla mimo mě a já jsem to nevěděl. A ty jsi najednou napsal takový, ty něco. Já jsem vůbec nevěděl, co ne. Koukni se do toho Reflexu. A to tě nenapsal. Jsem to odevřel. No to nenapsal, a odevřel jsem ta tabla, zrovna tahle fotka, jestli ji vybrali. Zrovna se líbí, no a, ale chápu, že to mě ne. No tak, kdyby na ní bylo jako kousek pravdy, nebo respektive ta fotka skovávala spoustu věcí, jakože vypadala fakt hrozně. Jo. A ano, moje maminka sleduje spoustu takových věcí, vůbec nevím, jak se k ní dostávají, ale moje maminka mi volala asi před, já nevím, jak je to dlouho, měsíc, a říká mi, můžeš mi vysvětlit, moje máma nemá nic. Nemá sociální sítě, nemá chytrý telefon. Šťastný to člověk. Ano, byli na vesnici a chtěl jsem něco doříct, ale promiň, koho volí, ale chtěl jsem jenom doříct, že volá mi a říká, můžeš mi vysvětlit, proč nějaký chlap, nějaký blbec ve žlutý mikině o tobě říká, že pořád lžeš? A říkám, mami, koho mohla myslet? Jo, takže takhle, maminka má štěstí na tyhle ty věci, no.
Tak vidíš, jaký to má dosah. Ale, no, bohužel to vidím. No ale tak to, jako my jsme předtím mluvili o tom egu. Tohle nebylo o egu, ale spíš ti bylo líto, jak to vnímá to okolí. Jo, jo, jasně. No takhle, to nebylo o egu. To bylo o tom, že mě jako štvalo, že vlastně ten zápas, já jsem prohrál. Ano, ano. Ale já jsem nebyl mrtvej, jak jsem byl na té fotce. Na té fotce jsem byl fakt mrtvej. No, a najednou, a to vlastně dokonce tenkrát vyšlo ještě na Facebooku toho, jak on se jmenoval, Feferonka. Aha, jo. Tak... Kamarád Carlosovi, jenom abych připomněl. Takhle dopadnou všichni, kdo se postaví Carlosovi. No to jsem myslel, že prasknu. Tam už to bylo to ego. Tam už to samozřejmě jako zavánělo s jako nějakým tím, no, protože tohle to bylo jako šílené. Co to kurva je? A vím, že právě ty vždycky s nadhledem hodnotíš i ty hejtry a tak, protože to bohužel k tomu sportu dost patří. Jo, jo, jako dneska. No, to prostředí je možná ještě víc konfliktní, než samotný ten sport, to, co je okolo. A vím, že když já jsem tě uvedl a stojím se tím slovem legenda a pak někdo, když jsem nedávno s tebou dělal rozhovor, tak mám píše, kdo to je? To mě vždycky dostane, že, že ty lidi jsou takhle jako... Zlí? No tak neznalí a připadají se ještě jako ostře nebo vtipně nebo já nevím. Bylo těžké, protože ty jsi zažil ten přerod z toho malého sportu do toho velkého. Bylo těžké pro tebe se s tím zpracovat to? Jo, bylo. Protože já jsem vlastně ty sociální sítě nikdy moc jako neřešil. Najednou jsem je musel mít, musel jsem je používat a najednou jsem jako komunikoval s těma lidma i s těma špatnýma lidma. Než mi zase Dan Landa řekl, hele, nedělej to. To nemá cenu. To nezastavíš a oni jsou prostě takový. Jo, a musím říct, že tenkrát jako těch fanoušků Carlose bylo o 35% víc, než je teď, si myslím. Protože tenkrát to bylo rozdělený jako na... Nechci to škatulkovat, ale prostě to bylo rozdělený docela. A ty jeho fanoušci byli fakt jako zlí. Jo, tam jako třeba pod tím videem s tím autem, jak jsem dělal to krásný video. Bylo super. Že, tak tam bylo takový komentáře, ale fakt jako špatný. Jo? Jakože kde seš, co si myslíš, ty hovado, ty skončíš na vozejku a takhle. Jo? A kde je tvoje žena a my uděláme tohle a tohle. Tam, ty vole, kam hezký. No a musím teda říct, že tady se potvrdilo po tom vlastně našem zápase, když Carlos jim napsal všem těm lidem, jo, nebo všem těm lidem napsal post jako o tom, nechte Pína bejt, my jsme si to vyříkali, tím to skončilo, jo, to znamená Pino je dobrý člověk, je to sportovec, tak ho tak uznávejte. Mm-hmm. A normálně mi napsalo stovky lidí, beru zpět, jsi sportovec. Říkám, ty vole, co to je za svět? Jo, tady máš prostě takovou moc, jako ovládat desítky, možná tisíce lidí, jenom tím, že prostě takhle pohneš jako tou figurkou. A tak to asi možná má být, no, tak je to možná celý život. Když se ještě bavíme o tom vašem zápase, tak já vím, že opravdu tam bylo hrozně moc silných momentů. Já říkám, že jsem to sledoval zblízka, když jste se vypodívali proti sobě, Carlos tam nervně chodil, že jo, typicky, ty se na něj díval opravdu vražedně a fakt to mělo energii ohromnou. To jo. Stejně tak vaše stardown je, kde si ty teda tehda zavtipkoval, on totiž zařval a ty jsi tam tak věknul jako z legrace. Může podle tebe... Ten... Že ty jsi věrnej fanoušek, to je dobrý. Mám ještě pamětník. Ty jsi všechny detaily. Má podle tebe ten stare down, ten jako vliv, co se týká před zápasem, na nějaký nastavení, jako rozdání karet? Protože, promiň, ještě jednu věc. Attila Carlos, že jo, všichni říkali, ten Attila vlastně porazil už při tom. Tak jenom, jak ty tohle vidíš? Ale je to tak, já jsem to chtěl zmínit, že neviděl jsem to ještě nikdy tak bukatě, jako to bylo u jejich zápasu. Mm-hmm. Nikdy. No, ale tam bylo přesně vidět, že celý ten zápas, nebo celou tu přípravu Attilovu, oni všichni skovávali, nikdo nic nedal, nikdo neukazoval nic. No, ukazovali toho tlustýho Attilku. No ale najednou vyšel nabušenej frajer, který úplně sežral na tom stardownu Terminátora.
Jo, tam si myslím, že se zlomil. Tam teprv, jako... A tak to asi je, tak to vnímali všichni. A já jsem tohleto jakoby nikdy jinde nezažil. Sám určitě ne, osobně. A myslím si, že jako ani ve světě jsem tohleto... Teď mě docela zarazilo, jestli si neviděl v UFC, jak zápasil Petrian s tím, jak se jmenuje, Degashvili, nebo... A ten mu dával mu sežrat jako samozřejmě válku jako ruskou, jo, tak tam do něj jako vletěl na něj na stardownu a Petrian si to nechal líbit jako takový ten chladný rusáček, no ale dostal teda strašně do držky. Jo, takže to, ale fakt se nemyslím, že by to někde jinde mělo takhle výrazný dopad jako tady na tomhle zápase s tím Vémolou, protože Vémola se myslím, že vyhrává, já říkám, že 95% je hlava, u něj to je 99,5%. A pokud mu tam jako vlezeš tím permuníkem, který ti tam opravdu stojí na tebou a takhle ti tam jako mává tou tvojí hlavičkou, no tak si myslím, že je špatně. No. Mm. Takže pokud máš, promiň, tak pokud seš tak dobře psychicky na tom, on může být i fyzicky nepřipravený, ale pokud si věří, jakože on si věří vždycky, tak a zlomíš mu to, tak se vyhrál. Mm-hmm. Na který zápas ty budeš možná vždycky pamatovat nejvíc? Tenhle to asi nebyl nebo byl? Nebo který? Ale já si pamatuju na většinu zápasů a... A co se týče, víš co, ono jako ne vždycky musí být ten nejvíc sledovaný zápas, ten jako nejlepší, nebo ten, ne. Máš jako nejlepší vzpomínky. Já mám třeba jako docela velký a dobrý vzpomínky na jeden zápas, to bylo mistrovství světa v Řecku, v kickboxu, kde jsem vlastně porazil asi 5 nějakých východních divných národů a poslední finálový zápas byl s Azerbajdžáncem, kde vlastně vlez tenkrát nějaký, říkali, že to byl prezident Azerbajdžánu, vlez jako do rohu a říká rozhodčímu, že prohraju. No a to bylo vlastně od začátku to byla fakt jako taková strašná jako mela, že jsem, a já jsem vlastně nebyl unavený, já jsem se celou dobu smál, protože jsem se z něj dělal prdel, furt jsem ho mlátil a vlastně mi tam fandil vlastně úplně všechny ty západní státy, jo, takže to bylo jako pro mě, to bylo fakt jako tak silný zážitek, že se to možná vyrovná tomu, možná to i přeskočí tady plnou O2 arénu a to, že vlastně na nás kouká 20 000 lidí. No, no ale... Přece jenom jste byli tehdy opravdu jako průkopníci tady té popularity. To, rozhodně, to... jako s Karlosem rozhodně, tak tam bylo tenkrát 10 000, to byla půlka vlastně. Tenkrát to nebylo, ale poprvé v O2 aréně. Ale sledovalo to opravdu jako mraky lidí, no. To ano. Fightcast. Když mluvíme o těch zápasech, mnohdy člověk největší zápasy a boje má mimo ring, mimo klec. A ty vím, že jsi schopen o tom mluvit, takže se tě zeptám i na takové to, nevím, jestli tebější období, ale prostě takový to tvýho jako růstu a dospívání. A zeptám se... Škola života. A zeptám se takovou trošku jako kontroverzní otázkou. A to říká se, slyšel jsem to párkrát, jednou nácek, vždycky nácek. Co si o tom ty myslíš? Když jsme chodili hrát fotbal s kamarádem, tak vlastně nás tam látili, cikáni. A pak samozřejmě je hrozně jednoduchý přilnout jako k nějaký partě, která se tváří, jakože mají velmi dobrý a chytrý názory a tak. Ty lidi si to strčí prostě do konečníku a pronesou to. Takže najednou omdlel, jako měl sobě třeba 250 tramalů. Normálně ho slíkli a začali mu to takhle vyžírat. Bílí spolu nikdy nedržej. My jsme prostě koukali. Tak co jsi říkal na zápas Vémola Warpo?